A tady probíhá bitka. Kdo srazí kelímek z hlavy? Kdo srazí kelímek? Ajajajajaj. Teda. Kolik to je? Kolik to je? 3-3, jo? 3-3, tak. Bitva pokračuje. Oj. To je bitva, panečku. Ajajaj. Co to je tohle? Co to je? Teda, stačí, holky. Teda. To je mydlící dítě, to je po mámě, takhle bije tatínka. No jasně. Takhle bije tatínka. Jo. Teda. To je bitva, to není možný.